Dobrý den dámy a pánové, vítejte zpět. V dnešním videu se vrátíme na oblíbenou stránku CSGO.net. Kod 100K. A otevřeme si všechny mining case, které tahle stránka nabízí. Tak pojďme na to. Tuto stránku jistě všichni dobře znáte. Odkaz vám nechám v popisku tohoto videa a určitě znáte i kód, ze kterým získáte 30% bonus. Ten kód je 100, k protože jsme hitnuli 100 000 odběratelů. Let's go! Ten kód vám dá 30% bonus. Je to 18. Takže používejte mozek, když tady na tuto stránku půjdete. To, co si dneska otevřeme, tak jsou tyhle ty mining cases. Mining cases spočívají v tom, že jsou extrémně levný a většinou se otevírají ve větším množství. Například tady tuhle tu asimov si po otevřeme po desíti a bude nás to stát pouhé euro 37. No a když budeme mít štěstí, tak nám padne něco z těchhle těch Asimov skinů. Pokud ne, tak dostaneme něco za uh, 3 centy a vlastně jsme euro 37 v mínusu. Budeme otevírat takhle postupně úplně všechny tyhle ty... Kde jsou? Tady jsou. Aha, dobrý. <laughs> mining case. -ky. A budeme doufat, že nám tady něco padne. Uh, Věříme, že nám nepadne vůbec nic, ale pokud nám padne něco, tak je tam velký profit. No, takže to nebudeme zdržovat a pojďme na Asimov Mining. Když dostanu náladu, otevřu ještě něco jiného, ale začneme takhle jednoduše. protože mě zajímá, co všechno máme tady z těch mining casek, může padnout, takže to prostě pušteme na absolutní limit. Pojedeme prostě postupně od všechno, z první várky nám nepadlo vůbec nic, tak to prodám a jdu odům dál. Jsou tady různě stylizovaný, takže tady jsou zase nej jsou zase tak dobrý, takže tady by něco padnout teoreticky mohlo, protože Cyrex prostě není nějak ultra drahý skin. Vidíte, že nejdražší je tady Autolama, je dokonce nejdražší za 32, tak tu nechci, abych se spokojil s tou obštičkou, ale nevypadá to, takže on taky. Jdeme dál, Hyper Mining, Hyper Beast, super, dejme AVPčko. Hyper Beast Vipo je moje oblíbený Vipo, ostatní Hyper Beast skiny se mi moc nelíbí. Ostatní Hyper Beast skiny mi připadají přeplácaný, což Naštěstí a klik nemám, což je fajn. By the way, přesně za 10 dní od teď maturuju. Mám ústní, jakože už mám všechno písemný, mám za sebou kom kompletně, takže to je pohodička. Uh, no, 29.5. maturuju, takže pokud už to bylo, tak už se na tohleto video díváte po tom, co jsem maturoval. Doufám, že jsem odmaturoval. Hůf, jestli ne, kámo, nevím, no, držte mi palce. Ale na, natáčím video místo toho, abych se učil. A jestli to nestojí za like, tak už nevím co. Hele, něco mi droplo. 8 eur z téhle bedny. Fámas Mecha Industries, Deagle Mecha Industries. Děkuji. Prodáme to teď, ale 8 krát jsme to tady ještě jenom takže kdybychom to zakrouzli, že to stojí euro, tak jsme v profitu, což je cool. A skipnul jsem Neonoir? Nebo ne? Já nevím, jestli jsem nepřeskočil Neonuar. takže otevřu znova Neonuar, protože jsem se zakecal a zapomněl jsem to. Nevadí, straty, stává se, stává se. Uh, uh, nic nemáme. Unlucky, klasika. Jdeme dál. Chromatic Aberration Mining. Chromatic Aberration skiny jsou škaredí, ale tak když jsou levnější, tak na ně zase bude větší šance, že Prostě klasika, no. A ta bedna je obecně levná. A otevíráme i po deseti a i tak je levná, takže. Jo, yep. nic. Neon Rider Mining. mhm. Mm to jsou fajn skiny, actually. Neon Rider jsou fakt fajn. I na AK, i na Meka, takže. Tady tohle to, kde mi padlo, tak si možná i vyberu. Tak pojď, pojď. Pojď, prosím, nějaký Neon Rider. A uh, nevypadá to. Unlucky. Zatím jsme moc štěstí neměli, kromě té jedné Mecha Industries, musím říct. Ale to se všechno může změnit, protože se dostáváme na cheap knife mining a tady mi může padnout rovnou nůž, což je veliký jackpot, pokud by to padlo. Ale pozor, tyhle už jsou dražší. Těchhle těch 10 spinů už stojí 8 euro, takže to je. O dost víc. Yes, je tam jeden nůž. Let's go, let's go. Takhle si to představuju. 98 euro. 8 na, dev... na 100. Mm, solidní, tak já si ho nechám, kdybychom případně chtěli. O, oh, oh, jsem dělal. Později v tom videu udělat ne trade-upy, ale trade-up můžu udělat tady z těchto, těchto těch trash. Tří skinů. To funguje takže tady dáte, máte celkem 0,27 a dávám to nějaký skin v této hodnotě. Samozřejmě to jsou úplně ultra shit skiny, jo? 30 jsem tam dal, tak to prodáme, takže to bylo o ničem. Ale dá se to. Ale přemýšlím, že ten nožík, že bychom mohli hodit později tady do upgradeu. Tak, jdeme zpátky. Naposledy jsme otevírali cheap knife mining a dropnul nám levný nůž, takže to je super. Pro nějaký začátky s CSK na nožík úplně ideální. Tak, cheap gloves mining. Levné rukavičky. Oh, ha, ha, ha. Tyhle ty jsou hezký, tyhle ty jsou taky hezký. Tyhle ty tyhle ty zelené jsou asi nejlevnější rukavice, co jsou ve hře, ale tak jako dají se. Každý ty rukavice jsou jiný typ. To jsou Driver, Hydra, Broken Fang, Moto a Hand Každý z nich je jiný styl. Takže vybrali jako takovou, takovou kombinaci. Nejhorší z nich jsou asi tyhle ty Yellow Bandit. Nebo mně se připadají, ty připadají takový nejhorší. Ale měl jsem je. Tyhle ty zelený jsem taky měl a tyhle ty první Arboril jsem taky měl. Většinu z nich jsem měl, když jsem začínal s CSK nebo jsem začínal s YouTubem. Doppler mining, pozor. Tady máme Doppler nože. Doppler nože jsou úplně cenově jiná kategorie. A zase ta dnes se trošku zdražila. Jedna stojí euro, takže se za 10,6 otevřeme 10. Tak please, pojď. Pal to tam. Pal to tam. Please, nějaký gut knife, nebo styleto nebo něco. Talon. Kdyby padl talon, tak si ho vyberu. Talon reálně chci. Na talon mám spadeno už delší dobu, protože žádný talon nemám a dlouho jsem neměl žádný talon a docela mi chybí ta animace. Chtěl bych nějakou takovou. Ale nepadl unlucky. Třeba se na ní dostaneme z toho upgradeu. Elite Asimov mining. No tak pojď. Asimovi. No, devíral jsem to už. Jo, je tady Asimov mining a tady je Elite Asimov mining. Ha, a je v něm rozdíl, že ,137 a tenhle to stojí 0,137 a tam stojí 1,06. Tak doufám, že tady jsou lepší šance, protože to vypadá zajímavě. Hmm. OK, no tak se ukáž. Tak se předveď, co tahle takejska umí, v čem je tenhle ten uh, Asimov Mining, která elitní oproti tam tomu. 2 250, 3 super, ale to není profit. Trochu jsme, jsme trošku v lehkém profitu. Není to žádná katastrofa, ale fade mining, pozor, fade nože a fade AVP. Víte, že jsem velký fanoušek fade nožů, že mám butterfly fade, ale ten zbytek se mi popravdě moc nelíbí. Jestli mi tady něco má padnout, tak buď ten butterfly kvůli ceně, a nebo bayonet fade, protože bayonet mám vlastně crimson web bayonet. No tak pojď, ale ten crimson web není pěkný, tenhle ten bayonet bude hezký, tak šup, dej mi ho. Pojď, pojď, jde, pojď, nějaký fade. Nožos. Ne. Unuko Unluko maluko. Nedá se nic. Luxusní rukavice mining za 1,37, takže 13,7 celkem. Ty rukavice mi teda za tak luxusní nepřijdou. Možná jsou cenovkou trošku výš, ale že by byly nějak ultra pěkný, to určitě ne. Big Game jsou považovaný za jedny z nejhorších rukavic na světě, nebo ve hře vůbec. Sorry, Nio, já vím, že si otevřel. Ale tak, pojďme na to. Pojďme na to. Nebudu se zlobit samozřejmě, jo. Můžeme je vždycky prodat, což je fajn, jakoby. Tak pojď. Rukavičky. A... Ne. Škoda, škoda. Jedeme dál. Luxusní nožík mining. OK, zase za 13,7. A tady tyhle nože už jsou lepší. Teda, pokud ten, ty Brightwater nebudou Battle Scars, jak vypadají tady. Blue Steely jsou naprosto luxusní. Dejme nějaký Blue Steel. Dejme Karambit nebo Talon Blue Steel. No, jednoduše řečeno, prostě. A ostatní věci nás nezajímají, protože to jsou mining casey. Wow. A ne. No tak. Teď se na mě usměje trošku štěstí. No i když padl nám ten jeden nůž, takže z toho cheap v miningu, takže máme 100 euro. A tím by se to vlastně ten celý dnešní opening mohl zaplatit, že jo, když na tím tak přemýšlím. Takže hele, nebudu chtít zase moc. Ale ještě tady z té poslední řady by mohlo padnout něco luxusního. A tady jsem se, jestli si pamatujete, snažil minit tu desert hydru ze sand miningu. Tak jestli mi padne dneska, tak to bude crazy. Water mining. Modrý skiny, solidní, tady nemám na co si stěžovat. Jenky a <laughs> jeho oblíbený Poseidon. Podle mě Poseidon není vůbec hezký skin, ale co se dá dělat. Tak, mm, nic moc, 362, prodáme. A jdeme dál. Lava Mining, červený skiny, Fire Serpent, Deagle Blaze. Beru jednoznačně tyhle ty skiny, jakýkoliv. A přemýšlím, že vlastně jakýkoliv, kromě Bowie a Knifeu tak bych si vybral, kdyby padl. Takže by, a ne nevidím nic. Ale tady byl kousek Fire Serpent, kousíček. Já viděl, jak mě to tam vejtilo, já to viděl. Darkness Mining. Rukavice Nox, jdou, ty jsem otevřel. Motilek fajn, tohle fajn, tohle fajn, tohle. je všechno fajn, kámo. Všechny skiny z Darknessu jsou dobrý. A i ta grafika ty bedny je fakt cool. Můžeme si potom otevřít nějakou moje bednu, když nad tím tak přemýšlím. Please, pojď, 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 pojď. Mm, je tam něco, není tam nic. Vzdušný mining, jedna z mých nejoblíbenějších mining kejsek, protože tady jsou rukavice je sice 0,01 šance, ale jsou tu. Snow Leopardy jsou taky super, Damascus Steel Bottlek taky, Kukri Knife super, Icarus Fell super, tohle super, všechno super. To je skvělá bedna. A ty rukavice jsou nejlepší rukavice v CS. -ku. Tady jsme zase oproti Big game'ům, -um, to je ta druhá strana. Tak pojď. pronosím. dej mi Spearminty, Spearminty, dej Spearminty. Ale Kukry Knife, máme Kukry, Kukry Knife, je zahrnut! Nice, pojď, let's go, kámo. Máme Kukry, je 0,0298 šance. 341 eur. Yes yes, yes, yes. Počkej, já to vyscreenshotuju. Dělám výstřižek. Tak a pošlu ho na svůj Discord. Pokud ještě nejste na mém Discordu, tak jsme tady vytvořili novou speciální růmku, která se jmenuje Flex a která slouží na flexení vašich dropů právě na CSGO .netu. Takže já tady pošlu hihihi hi hi. a hodím sem tady tenhle ten kukry knife, který zhádne. Takže se můžete pochlubit. Odkaz na můj Discord máte v popisu tohle videa, určitě se připojte. Máme tady přes 7000 lidí, kteří hrajou CS. Ko, můžete si tady najít tým. Te, jsou tady různé soutěže teďka tady je soutěž o Karambit za těch 100 000 odběratelů, takže určitě joňte Discord, ať nemyslíte tu soutěž. No jo, já jsem říkal, že tuhle tu mám rád. <laughs> tak to si necháme, to si necháme zatím. Flora Mining, tady jsou Gamma Dopplery. Imminent Danger se mi moc nelíbí, musím říct, ale tyhle ty Gamma a Hedgemaze jsou v pohodě a kačko Hydroponik jsou, jsou. Uvidíme, co nám padne. M9 Gamma Doppler bych si určitě nabídnul. I ty rukavice bych si nabídl, ale nebude tam vůbec, vůbec nic. Ale teď už nemůžu nic chtít, jako já už mám normálně dneska splněno, pohodička, sand mining, jedem dál, 12,3, mhm, mm desert hydra, desert hydra, anebo, nebo karambit asi no, protože nic jiného moc ultra hezkého tu fakt není, a, um, mm -mm. nic, haze mining za 1,23, tady jsou Pandora's boxy, nejdražší rukavice v CSku, vice, taky brutálně drahý rukavice, lightning strike, protože tady není třeba meduza jo, meduza mi tady docela chybí, dal bych si, jsem místo toho, místo toho motýlku no, ale jdem na to, jdem na to, pojď, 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 pojď. A koukám, že mi zmrzla webkamera, takže vy mě nevidíte teď zrovna, ale já se opravím. Tři, dva. Jedna. Boom, jsme zpátky a moje webkamera už zase funguje. Já se omlouvám, já potřebuji upgradeovat počítač, protože mě prostě počítač sám odpojuje webkameru. Teď půjdeme vybrat nějaký skin dneska, ještě nevím, co vyberu, ale kdybyste tuto stránku chtěli vyzkoušet, připomínám, že je 18 plus a na Slovensku nefunguje, by the way. Uh, použijte můj kód stoka, který vám dá 30% depozit bonus, takže když si doběte třeba 40 euro, například dostanete 52 a to už se podle mě vyplatí, mají tady všechny tyhle ty cool metory, což je fajn. Když nad tím přemýšlím, tak teoreticky, když máme ten kukry, tak gut knife můžeme hodit do upgradeu a můžeme to zkusit prostě. Zkusíme ho zariskovat, zkusíme ho reálně zariskovat a zkusíme dát třeba krát 3 nebo krát 1,75 na nějaký lepší nožík. OK, krát 1,75 to vypadá, že ty nožíky nejsou vůbec hezký, ale na krát 3 už jsou solidní skiny, takže zkusím dát krát 3. Oh, Bionet Black Laminate, krát 3. No, pojď, 21%. Asi to nevíde, asi to nevíde, ale prosím, mohlo by. To by mohlo, tohle by mohlo být, tohle by mohlo být, chat, jeď, yes! Yes. Chlamo, <laughs> tak dneska plus dalších 200 euro teď na tomhle upgradeu. Nazdar. <laughs> to je luxus, to je luxus. Hmm, co si vyberem? Vím, že tyhle ty dva nože mi padly v dnešním videu, ale přesto jsem se rozhodl, že si radši vyberu tady tyhle ty Sport Gloves Vice, pokud to půjde. Je to jednoduchý, tady přidáte svůj trading v nastavení, jdete do vaše položky k dispozici pro prodej, A to mám teda tady níž, kliknete na modrou šipečku vyzvednout, takže kliknu na vyzvednout, OK, potvrdím. Nemají je, což je trošku škoda, ale mám rukavici už spoustu. Takže si místo toho. Nemám žádný drahý kalach, ne? Nemám žádný drahý kalach, takže si místo toho vezmu tady tohleto AK x-ray za 829 a to, co ten rozdíl mezi tím, tak dostanu plus 11,57 euro, Vrátí zpátky. Kliknu a jedu. Pojď, bum, náhrada úspěšná a znova vyzvednout, OK. Není? Kámo, teď mi ho dali, teď mi ho dali, teď mi ho dali, že ho mají, f? Tak to mě okradli, kámo, to mě okradli. OK, zkusím vybrat tady tenhle ten vulkáneček. A bum, teď se mi to zase změnilo a teď už to půjde snad vybrat, ne, doufám. Teď už to půjde vybrat, vyzvednout. OK, yes, kontrola stavu nákupu, takhle to má vypadat. Pojď, a teď jenom počkáte a normálně vám na Steam přijde trade offer. Takže já už tady refreshu své trade offery. <laughs> Děkuji NPC Menovi, který mě nonstop zásobuje skinama by the way. To je crazy. Jo, a když mi budete takhle posílat bednu, abych vám dal podpis, tak si zkontrolujte, že máte veřejný profil, protože kdy, když nemáte povolený komentáře od lidí, co nejsou ve friend listu, tak vidím takhle váš profil a nemůžu vám ten podpis dát. protože to je vulkán. To je vulkán? Jsem klimnul v vulkán? Víte, kámo, to mně přišel, mě přišel vulkán? Já jsem vybral vulkán omylem. <laughs> ok, nebudeme se o tom bavit, hele, přišel mi statrakový minimalware vulkán, to jsem ani nechtěl, to jsem udělal omylem, ale to je jedno, vybral jsem si omylem skin za 800 euro. Trošku fail nakonec, ale to nevadí, pokud se ti video líbilo, dej odběr, like a měj se hezky, vidíme se příště, čus!